tenhle tým, byla to na jednu stranu pohádka, co tady dokázal, na druhou stranu hrozné nervy. Tady nebyl snad jediný klidný zápas, všechno obrovská dramata. Tak důležitý, že to dopadlo nakonec dobře, no, tak jak ty nervy k tomu patří, samozřejmě každý zápas, poslední dva zápasy šli na penalty, dnešní zápas, já jsem potom hrál poslední minutě a musí to být hrozně pro ty diváky, co se dívají, když jsem viděl tu přeslovku 16-36 hráčů, kteří byli na ledě, no to se nedá ani popsat, jo, naši hráli výborně. Počkej! Ale vypadalo to, že chvílemi jste se do těch vůbec nedíval, ne? Když jste se díval... A divíš se mě? No tak vidíš. Ty vole, tak sejmu. Já nevím, co to bylo za hráče, ale já jsem vyvážel kotouč a viděl jsem, že jde dolů, ale já jsem nečekal, že půjde tak dolů. On mě šel až pod koleno a vlastně ta moje celá váha mi přelítla přes jeho tělo a já jsem si vyvrkl koleno, nevím, jak se to dá popsat, no, ale... Počkej. Když mám vyvrknutý kiltík, tak jsem jako podlomil do koleno, tak když je to jedno, tak když to vydržím ty 2 měsíce, mám stejně moc. Má vůbec cíle dojet plnou rychlostí do toho klubka radujících se hráčů? No tak bál jsem se, aby to nějak nezvrklo, no takhle určitě, no. Ten tým byl obrovsky vyrovnaný, ale nad tím čněl i dneska Tomáš Vokoun, fenomenální výkon. No samozřejmě, bez brankáře nemůžeš nikdy uspět, to všichni vědí. A v současném hokeji prostě, když se hraje hrozně moc dobře dozadu a v obraně, a když ten brankář ti to všechno vychytá, tak a můžeš se na něj spolehnout. To je hrozně důležité, že hráči prostě mají v brankáři důvěru, že se nebojíš, že když tam uděláš chybu, a i když jedou 2-1 nebo 3-2, že prostě tam je boky, to je hrozně důležité pro to mužstvo. A to sebevěru jsme měli za námi. Takže potom se nebojíš třeba risknout dopředu. Se spoustou hráčů se znáš z KHL, stihli něco říct, byli hodně frustrovaní na konci. No tak ono tady moc zase hráčů na druhou stranu z KHL nebylo, když dali skoro celý mužstvo z NHL a dnes všechny největší hvězdy a ty největší hvězdy z KHL vůbec nehráli, třeba se nestýkali, Mozéky nebo Sušenský dneska. Díky a gratuluji ještě jednou.